Dámy a pánové, naším dalším hostem je Julie Dobrovolná. Paní Julie Dobrovolná je docentka, doktorka, profesorka. Možná budu. Doufám. Budete možná. A měli bychom říct, že vy se specializujete, a teď to řekněte radši vy, protože ono je to dost náročný pro mě. Myslím to s tím stresem a tohleto. No, já se vlastně specializuju na výzkum stresu. Výzkum stresu. Takhle, co je stresový výbor? No a to je výborná otázka, protože my, když jsme vlastně před těmi, já nevím, 10 lety začali ten výzkum stresu dělat, tak jsme zjistili, že vlastně nikdo neví, co to je ten stres, protože těch definic je tolik, že si Putin každý představuje něco jiného. Běžně si lidi představují psychosociální stres, že na vás někdo křičí, že na vás někdo nepříjemný, tak to jako způsobuje stres, nebo že mám třeba málo peněz, mi může způsobovat stres. Já si když je to dlouho, jak si zvyknete, taky už... No to jo, to se člověk adaptuje, samozřejmě. To už a nestresuje pak. Naopak ho překvapí, když má najednou víc. No a potom jsou jako různý další definice stresu, že třeba to tělo něco dělá, to je taky stres, že... A ono se nějak teď jako... Teď dostal někdo stres. Teď má někdo... No a teď my z toho máme tu úlekovou reakci a můžeme třeba očekávat nebezpečí, budeme z toho mít ten stres. No, přesně tak. No a proto to máme, proto to ta příroda vytvořila, aby jsme se adaptovali na takovéhle situace, aby jsme najednou byli pozorní a dávali jsme si pozor, jestli tam něco. A já vám řeknu, já mám takovou svoji krátkou studii. Ano. Já jsem se vždycky posmíval na venkově, když jsem jel autem a hledal jsem nějaký známý na venkově, jak v té vesnici vždycky u těch plotů ty lidi dělali takový. A já jsem vždycky říkal, podívej, ty venkovaně, jak jsou vykulený, že někdo jede a oni... No. No, a pak já jezdím na chalupu svoji, tam jsem leta, a teď jede auto, to je Franta, Jarda, Alena se vrací z nákupu, a nekoukám, cizí auto. Tak jsem si to šel nastudovat a dočet jsem se, to je nepřítel, když ho neznáte. No jasně. To je nepřítel, nebezpečí, stres, nervy a čumění. No. Kamere, šlo je to. Je to, že dáváte pozor, že jo? A to dávání pozor je ale strašně důležitý. Ona vlastně i úzkost, když mají lidi úzkost, tak ono je to taky vlastně svým způsobem dobrý, protože když máte úzkost, tak dáváte pozor. Ano, a může se to. A dokonce jsou různé teorie, že vlastně my máme, jako dnešní lidi, mají víc úzkosti než lidi dřív, protože my jsme potomci těch, co měli tu úzkost a díky tomu to přežili. Zatímco ti, co byli v pohodě, tak nedávali pozor, spadlo na ně strom v lese nebo něco a zůstali. To je odpověď, co jsem chtěl slyšet. No? Pohodáři to mají za sebou. No? A my vystresovaný, ale drbeme to dál. No. Jo, ale jsem tady. Ale vy prý máte nějaký vestičky, takový jsem čel. No, je to takový zařízení. To, o tom asi ano, o tom můžeme mluvit. Je to vlastně zařízení, které se nakládá na to tělo a jsou tam čidla, které teda snímají nějaké hodnoty. Jako na tom těle? Na tom těle, jasně. Teda hodnoty, které potřebujeme pro ten pokus. Ne, že mi kručí v břiši, ale... Ne, tyto hodnoty ne. Snímá to ty hodnoty, kterými potřebujeme jako vstup do jakéhosi výpočtu a ten výpočet... My tady máme nějaký vzorec. No. To jsem si nechal stáhnout, protože já si rád takhle rekreačně počítám. Jasně, samozřejmě. A říkal jsem si tohle, no. No to je ten vzorec. Pojďme si to prolítnout. Takže nahoře máme něco, tam je trojúhelník SEL. To je Delta S SEL. To je ta cílová proměna samozřejmě. To je cílová proměna. To je ta proměna, kterou my se snažíme spočítat. No. Pardon? No, to je ta proměna, co se my snažíme spočítat. Že jo? To my počítáme. A ta se rovná integral z té jedna do té dvě. Ano, Pražské jaro. To je čas jedna, ano, to je teplo, to je jedno z tepel, který měříme, respektive derivace toho tepla. Tohle to znamená je derivace toho tepla, to ta tečka znamená, že to je derivace. Tohle je derivace. Jo, čili jedno teplo minus tohle teplo je dole teplo těla. To je tělesná teplota, to není teplo těla, to je tělesná teplota, to je něco jiného. Tý body, jak říkáme, no dobrý. No a tady toto je derivace sigma, to je rychlost jako uvolňování. A to je takový debílek proti tomuhle, tenhle ten jako...
Takový menší. Tady máme telefonní spojení. No, a kyslíčík uhličité. Ano, přesně. Prase jedno. To telefonní spojení, to byl kyslík. To je kolik přijímáme kyslíku? Jo, oxigen, já zapomněl. Mě to úplně vlítlo z hlavy. Musíte si to opakovat. Oxigen a tady máme kyslíčík, prasárnu, oteplování. No, je to tak. A to je ten kyslíčík uhličitý, co my jsme teda oxid uhličitý, co jsme vydýchali. A ten je důležitý vstup do týdnice. Nedá se tomu zabránit, aby lidi nevydechovali tolik kysličníku. Já mám ten environmentální žal z toho. No, environmentální žal, ale asi způsobí... Já mám z toho, že co vydechneme jako kysličník. Já chápu, těch lidí je hrozně moc, že? Takže ono se snažím foukat dolů, ale je to jako málo. Tak když budete méně ve stresu, tak podle tady toho výpočtu budete... No, ale já běžně i v noci. Budete méně dýchat. Abych neoteploval to. Tam mám balík s vodou a mám environmentální žál, jako... No jo, no. No, takže, dobře, tady... Zpátky k tomu výpočtu. No a to jsou potom teda celkový množství v podstatě rychlosti, kolik my vydýcháme, přijmeme kyslíku, vydýcháme oxidu uhličitého, kolik... Že to je co jde ven, to vidím vody, tady, jasně. Voda dovnitř, voda ven, protože ta pára, kterou my vydechujeme, je taky, obsahuje nějakou vodu, tak to tam pára. Taky musíme, no, jakoby další samozřejmě... Další malér, pára otepluje. Zohlednit, no, a tak dál, no. Co je člověk za svinstvo vlastně, že jo? No ale víte, co je spíš pozoruhodný, že to jako funguje pro všechny lidi, že všichni lidi dýchají kyslík a všichni vydechují oxid uhličitý. To, co mě přijde strašně zajímavé. A prosím vás, z hlediska toho jsou nějaký poznatky takový, který se dají říct, že už jsou ověřený, nemyslím teď v rámci konkrétního výzkumu, ale takového obecného výzkumu. No. Jaký jsou? No, ty vychází z toho, co je ten stres, jak je definovaný, protože jsou teorie, které říkají, že vlastně stres je to, co vy pociťujete jako stres. A pak jsou jiné teorie, které říkají, že ty buňky si můžou něco dělat relativně sami nezávisle na tom, co vy si o tom jako myslíte. Takže třeba když se říznete a nevíte o tom, nebo vás to až tak extra nebolí. Znáte tam je ta prodleva, znáte to, že se prašíte, víte, že to bude bolet, ale teprve to přijde za chviličku. Přesně tak. A teďka je to otázka, ale už dopředu víte, že to bude hrozně hnusný jako. No a to právě může zesilovat potom tu stresovou reakci i do úrovně, která neodpovídá síle toho zranění, že by se třeba bouchnete hrozně málo, ale potom můžete mít strašně velkou reakci v důsledku toho, že se třeba nevím, bojíte, nebo z minulosti máte nějaký trauma, který vám to nějak oživí a tak dál, no. A tak záleží na té percepci, jak to vnímáte ten stres. No a ty stresy jsou taky různých druhů, ne? No, ty jsou různých druhů, no, ale my si jako myslíme, že teda ten můj tým vědecký aspoň sdílí takový jako názor, že to jako špatně ty stresy dělit, že jako máme biologický stres a psychologický stres a že to tak jako není, že ten stres je jenom jeden, jo, protože vy ho pocitujete v tom těle a na vás působí všechno z toho okolního prostředí, světlo, lidi, všechno, my se všichni neustále ovlivňujeme tím s ostatníma lidma i s ostatníma komponentama toho prostředí, takže podle mě ten stres jeden a taková byla ta původní definice z roku 1936, která říkala, že to je jako nespecifická reakce těla na cokoliv, co je schopný tu reakci vyvolat. A jo, čili oni jsou různý podněty a tak dále, ale ten stres vlastně by se dalo říct, že jenom jeden. A třeba když je daňový přiznání, tak mám stres. No. Ale tak proč ten stát nedělá to nějak vlídnějiš? No tak to je potom samozřejmě otázka toho, že jako, jak si my ten stát jako pak utváříme, že? No já vím, ale tak může se najít forma, nebo pro ty, co to stresuje, třeba to někoho nestresuje. No. By vlastně se dala vymyslet metoda, aby ho to nestresoval. No a je na to nějaký, máte nějaký poznatky, co teda třeba lidi používají, aby zabránili tomu stresu? No pokud bychom tady ten koncept jako nějak uváděli do praxe, tak z toho našeho vlastně vyplývá, že je dobrý se ochlazovat, takže se otužovat. Že je dobrý se ochlazovat, i když je mi zima třeba? To ne, ale že je dobrý se asi otužovat a jakože krátkodobě se třeba vystavovat nízkým teplotám je asi pro to tělo docela zdravý. To je jako jedna věc. A krátkodobě nízkým teplotám? No, ono je to třeba i obsažené v té lidové slovesnosti, že se říká schlaď si hlavu, nebo jo, to je pravda. On byl horká hlava a tady tyhle věci. No. A tak proč byl horká hlava? Proč mu neříkají, hele, tak ohřej si hlavu, prostě ty jsi studená hlava. Zahřej se pitomče. No, přesně jo, prostě to by to nemyslí, musíš si zahřát mozek. Jo. To se neděje. Takže ono to je, kdyby vlastně tam nějak, jak kdyby jsme věděli, že se tam něco zahřívá. A dneska vypnu to pení doma. No, já třeba otužuju děti. Jo. Jo, jako je otužuju, no, aby byli otužili. A oni jsou teda méně nemocný a fakt jsou možná stresovaný z toho otužování, ale... Je
Já teda poznal pár lidí, co je otužovali jako děti a ty chtějí o 5 stupňů vyšší teplotu než všichni ostatní, jo, celý zbytek života potom. A nenávidějí kapesníky a podobné věci. To my máme doma s mužem, no my se hádáme o termostat, no. Ale tak to jste asi zjistili, že ženy no. mají potřebu jiný teploty než muži. No, to jsme zjistili, no, to jsme ženy, zjistili. Ženy to je potřebují jako vyšší teplotu. No, vyšší teplotu. A já jsem si to nastudoval. No. A víte proč? Ne. Protože vlastně ženy jsou nositelé vajíček. No, tak jsou teplo. Asi potřebují být v tom teplo, no. Co chlap to nepotřebuje, že jo? A mají víc svaloviny a mají možná i víc toho tuku nějak. Tak kdo teda s tou svalovinou dneska? No, to je pravda, ne? Taky to jako izoluje možná víc, no, já nevím. Ale ženy, já jsem čet, že oni potřebují trošku vyšší teplotu. No. Já jsem se na to doma zvěděl, já jsem pořád připocenej doma. No, tak... A Ivance je akorát. Ale my to, no, my to, tak to je dobrý, že tak máte nastavený, protože... No tak třeba... jako já jsem pokornej, no. U nás to muž vypíná, no, ten termostat. No to já nevypínám, no. To z toho já jsem vypnul sebe. Ale já jsem si to přečetl tu studii, že ženy potřebují vyšší teplo, tak jsem si řekl, jsou dvě možnosti mít samčí pokoj, kde můžu mít chladněji, ale teďko mě překvapuje to, co říkáte, protože to i žena by se měla ochlazovat, protože občas se taky jako rozčílí. Ona je otázka jako dlouhodobá, krátkodobá expozice. Dlouhodobá expozice, že budete pořád v zimě a bude vám zima. To, ne, to je hnusný, ne. To bych měl stres toho. No, právě. A to může taky způsobovat stres. A nebo krátkodobá expozice, že jako žijete v teplotně přijatelném prostředí a pak třeba jdete se otužovat. A otužujete se 10 minut, že vlezete do studené vody někde, se tam 10 minut maximálně a zase vylezete. A to je prosím vás, tak to vypadá, že výřivka je úplný zabiják ten. Výřivka, jo, že to tam teplí ta voda, no, to je možný, no. A teď se ukazuje taky, to všichni drží ty diety, nebo něco, teď jsem čet, pak jsou z toho taky nemocní. No to jo, no. Ty vegani a... No to, no on člověk, je, jako to je otázka, to jsou různý názory, že jo. Jsou názory takový, že... Ne názory, ale trošku vědecky jste se tím nezaobírali? Jo, zaobírali, no, mě zajímalo, já na ty názory nejsem, já jsem na vědu. No já rozumím, no ale ta věda je v tomhle nejednotná. Věda nedává jednoznačný doporučení. Když si řeknete, že najdete nějaký výrok na jeho podporu vědecký publikace, tak je najdete a najdete i publikace, co to proti. Ano, to je základ vědecký práce. Takže to je otázka té přesně argumentace, jak dobře umíte argumentovat, abyste něco dokázal nebo vyvrátil. No a tak s tou výživou je to tak, že jsou různý na to názor, že jsou jako evoluční směry, ano. Že vlastně my jsme nějak nastavení, aby jsme byli třeba masožravci a pak jsou zase názory, že to tak vůbec nemusí být, takže si to myslíme blbě, protože v tom pravěku nikdo nebyl, aby to tam jako osobně zkoumal, že? Takže to je další věc. Tak jako těžko říct, za nějaký jednoznačný doporučení by bylo asi jako nefér. Jednoznačný asi ne, ale přijde mi to divný, tak... Já můžu říct jenom svůj osobní názor, ale to je jako osobní názor jako mě jako jedné osoby a ten je, že prostě lidi potřebují proteiny, potřebují jíst proteiny. Z té stravy, která je vegetariánská nebo veganská, je možný ty proteiny získat, ale je to obtížnější a abyste je získal dostatečné množství těch proteinů, tak byste si musel hrozně pečlivě hlídat ten jídelníček, že opravdu sníte tolik a tolik luštěnin a nevynecháte ty luštěniny a fakt je sníte, abyste dostal tolik a tolik těch bílkovin a že to často lidi, kteří jsou na těchto stravovacích režimech, jako nedělají. Jo. Takže jako a víte, třeba mám za vědecký poznat? No. Já když mám chuť na maso, no. Tak jasný, že to tělo to chce. No, ono to euforizuje, příjem masa. Euforizuje, no, jakože z toho máte fakt jako dobrý pocit. No, výborně. No, já taky. Já jsem odvázaný, když žeru maso. A když to tělo to chce, no. Já mu to dám. Tak ono je pak rádo. No a to je ale právě jedna z těch filozofií, který právě já žiju v jednotě těla a ducha. Jo, ale v tom... To jsou právě ty dobré filozofie, které většinou mají dlouhověký lidi. Že jako nebudete jíst maso, nebudete se... No, že mi dneska bylo blbě ráno, ale to nevadí, tak je možná to byla jenom drobnost nějaká. No, to zase jako, já nechci šířit nějaký jako paniku, bludy. Že není, no bludy, no, to je takový nebezpečný, to se věcům dost často může stát, jo, že jako začnou si něčeho chytnout a pak šířit nějaký bludy, jo. Ale já si myslím, že to prostě potřeba brát rozumně, no, že prostě ty proteiny v té potravě asi nějaký být musí. No, ale víte, co já si říkám? Přece nemůžu mít tu chuť pro nic za nic. No ono, jestli nemáte pro nic za nic. Přece to tělo ví, proč má tu chuť. No ono třeba, jasně, ono něco potřebuje, co v tom mase je. Potom je otázka, to říkala moje maminka, když na to máš chuť, tak to potřebuješ. No to jo. No když jsem si dal třetí porci, tak řekla, že žeru moc. Tak třeba jste potřeboval zrovna v tu chvíli. No já jsem jí říkal, no a to tělo to potřebuje, protože... No a ono je to takový někdy trochu nebezpečný, že třeba kdyby ty děti si mohly volit tu stravu sami, tak by tvrdili furt, že pořád potřebují to sladký taky, nevím, jestli a nezaobírali jste se tím, já mám takový věc, to jsem si objevil na sobě sám, já na sobě pracuji vědecky. Ano. Já když mám hlad a jim, no. Tak já mám strašně silný pocit, že to je moje poslední jídlo. Fakt? A mám tendenci žrát do foroty, jako. Abych dlouho neměl hlad. Ale to jako se má zase za no, mám to. Takovýhle pocit. A pak jak hned dojím, no. Tak si říkám, to bylo letos naposled.
Ona je otázka, jestli existovalo třeba někdy v pravěku něco jako pravidelný příjem potravy, jo? No nebylo asi. No právě no. A tak to bylo, ale za týden. No právě no. A tak jestli to není jako přirozený, jo? No to si myslím, to no mají právě. Psi přece, no, se nažerou, až jsou grogy. A ležejí pak 4 dny a tak dále. No ale já mám tenhle, a on je to nepříjemný pro mě. No, protože já jsem ale pak závistivý. Nemáte hlad. Co? Ale pak nemáte hlad. Ne vůbec. No právě no. Ale jsem třeba závistivý v jídle. Závistivý v jídle. A jak to vypadá taková závistivá? No já, když si někdo něco dá, tak já to chci taky. Jo, takhle. No tak to mám taky teda. No. To mám, když si muž dá nějaký jídlo, tak já potom no, taky no. A nebo já řeknu, já nemám hlad a ten člověk si něco dá, já zjistím, že já ho mám, ten hlad. Já ho neměl, dokud jsem to neviděl. Jo, to mám taky. A nebo jí tak schutí, no, a víte, že mě to, začnou tady... A to je sociální synchronizace, jo. Aha. My se totiž jako lidi se vzájemně ovlivňujeme. Se tady ovlivňujeme jenom s těma divákama, co tady sedí, a ovlivňujeme se, jak tady sedíme. Všichni se ovlivňujeme nějak. Takže ono jako to, že někdo kolem vás začne něco jíst, je vlastně taky výzva pro vás, že třeba někdo přinesl toho mamuta a že třeba pak už nebude, takže vy dostanete no. chutě, když jste ho předtím neměl, jo? No, ale já s tím vědecky pracuju, říkám jo, si, neboj se blbou, ne za pár hodin budeš zase jíst. No, no tak se neláduj, jak šílený, já mám tendenci se narvat, abych už v životě nepotřeboval jídlo. Tady už některý jdou jíst. Už mají hlad. Ne, tak to jsem rád, tak je vidět, že my věci máme podobné myšlení. Jako zhodneme se, no, je to fajn. No, za tohle vám moc krát děkuju, já si to doma ještě prolítnu jednou. Dobře. Julie Dobrovolná! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na stanovu, buď tady v divadle Arša nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.